ne? Jsou připraveni slavnostní zahájení. Děkuji. Přímo hleď. O. Vážení a milí hosté, vítám vás všechny na dnešním významném události, kdy si připomínáme výročí 110 let založení našeho SDH. Rád bych vás nyní poprosil o uctění památky těch členů SDH, kteří se na jeho založení podíleli, i těch, kteří byli jeho členy a už tu s námi nejsou. Děkuji. Nyní bych rád přivítal všechny naše hosty, pana starosty obce Slatiny Kamila Ludvíka. Za okresní sdružení vítám starostu OSH pana Václava Kondlera. Dobrý den. A dále člena okresního výkonného sboru pana Josefa Kloudu. A za ústředí pana inženýra Bohuslava Biglera. A samozřejmě všechny zástupce okolních sborů. Nyní krátce k programu. Nejdříve bych vás rád předal ocenění členům SDH, poté dárky našim mladším hasičům. Po předání ocenění a dárku si dáme přestávku a zhruba ve 12 hodin bychom zahájili soutěž. Takže přejdeme tedy k ocenění. Za aktivní práci v jednotce SDH obce udělujeme Plíšek Pavel, mandát Libor, Koukal Pavel, Fiala Petr,
Mandát Martin. Mandát Petr. Irán Jaromír. Irán Jan. Doležal Martin. Plíšek Josef. A já. Martin Doležal. A kdo nedostal? Ať se přihlásí. No, děkuji, můžete se zařadit. Irán Jan, Karvaj Dušan, Koukal Pavel, mandát Lubomír Mladší, mandát Petr, Vystrčil Jiří. Mandát Lubomír Mladší. Ano, Luboši. Já budu, ty je neznám, a kdo je zná, tak ať já je to vidím. Tady dalšího za 30 let věrnosti. A je to Procházka Josef. Je tady Procházka Josef. Vojtě, jsi tam zašité za bukem. Máš tam první hodě tady. Blbě slyším. Za 40 let věrnosti Doležal Jaroslav, je tady Jiran Jiří, ten tady je Jedlička Karel starší. Jedlička Karel starší. A mandát starší. Pojď to vzít, prosím tě.
Děkuji, můžete se zařadit. A máme tady jednoho nejstaršího, ten má za věrnost 50 let a je to Rožnovský Silvestr. Dostaneš vyznamenání za 50 let věrnosti u hasičského sboru. To z Nečechal si. Pana starostu, ať jsem jde, tak za OSH, pana Václava Kondlera. Rožnovský Josef tady není, paní Gar taky ne. A za ještě Františku Mandátovi, pojď se, za tento dědovi. A teď bych rád pozval naše mladé hasiče, pro které máme připravené dárky za jejich aktivity. Ale mě hasiči vystoupí. Zavěl tomu. Pojďte ven. Tak družstvo starších nástup. A vidíte, to už je disciplína jiná. Tak to má být. Ne. Nepřechalujte. Ocenění a
dárky máme rozdaný a nyní bych předal slovo hostům. 3:20. Takže vážené dámy, vážení pánové, milé děti, chtěl bych vám poděkovat za to, že jste dneska v takovým počasí přijeli. Hlavně, abyste to tady dneska tady vydrželi, že teda ta soutěž Memoriál 110 let hasičů. Hlavně bych chtěl poděkovat místnímu sboru dobrovolných hasičů, všem členům, kteří se tady podíleli na dnešní organizaci, samozřejmě i zaměstnancům obce Slatina. Věřím tomu, že vás, že se dneska pobavíte, někteří budete soutěžit, někteří se budete jenom fandit, takže to snad dobře dopadne. Tady spolehlivý rozhodčí pán Klouda, který to tady vždycky řídí dobře. No určitě, vždycky je pochválený, je to v dobrých rukách, takže to by asi k tomu bylo všechno a přeji vám, aby vás to tady dneska bavilo všechny a udělali si pěkný den, když je počasí. Pánové, vážení bratři a sestry, hasiči, vážení hosté, já bych především chtěl poděkovat za pozvání, které se mě dostalo, za okresní výbor hasičů Znojmo. Chtěl bych popřát všem, kteří dostali jste medaily a jste byli nějak oceněni, tak vám blahopřeji k tomu. A za okres Znojmo bych chtěl poděkovat vašim hasičům a poblahopřát ke 110 letům a chtěl bych předat medaily za příkladnou práci. A to bych poprosil pana starosti nebo velitele. Já ti blahopřeju. Nadřel se s tím, zalítala se hodně a tak hodně úspěchů a ať se vám daří. A tady je ta medaile za příkladnou práci vašemu sboru, jo? Ještě jednou blahopřeji a děkuji. Jinak když vyjedete, ať se do klidu vrátíte a zdraví a ho. Děkuji vám i vašim rodinám. Ještě abych to dokončil, tak okresní výbor si dovoluje udělit vám stuhu praporu ke 110 letům. Tak bych prosil. Já předám. Stuhu od obce Slatina ke 110 letům a doufejme, že se jich tady bude teda hromadit, když máme tady první, jsme tam mají plno, tak věřím tomu, že naša obec taky. Už to nemůžu ani unést, teda veselí. No. Blahopřeji, ještě bych si dovolil obci Slatina panu starostovi udělali taky medaily za příkladnou práci, za to, co dělá pro hasiče, už jste tady toho udělali hodně, viděl jsem požární zbrojnici, když jsem ještě dělal dotační program Jihomoravského kraje a vidím, že jste to krásně spravili, jako na obec dobře, bylo by pro cestu potřeba víc, ale kraj nám nedá, ty se drží a to musíme si uhádat a nebo... Děkuji. Blahopřeji a děkuji. A drž nám ochranou ruku, i když těch peněz bude málo. A tady je pro pana starostu na obec. Jo. Děkujeme. Já za sebe vám děkuji za pozornost a přeji vám hodně zdraví, štěstí vašim rodinám, aby se vám dařilo, protože bez toho by to asi nešlo, když vás nebudou podporovat v rodině, tak to fungovat nebude. Takže ještě jednou děkuji moc a krásný den, ať se vám daří. Já bych vám všem poděkoval, děkuji okolním sborům za účast, zástupcům okrsku, že se zúčastnili. Děkuji obci Slatina za pomoc při přípravě a hlavně děkuji členům SDH, kteří se podíleli na přípravě dnešního dne. Děkujeme i vám ostatním, že jste se tu dnes s námi a přeji vám, abyste si to tu s námi užili. Nedali jste na modlení, že takhle prší, ale ono je dobře, že prší. Kapky štěstí. Tak asi čím to nevadí. Asi čím to nevadí.
Já jenom takový informační, teď uděláme rozchod, potom si už dáme ještě občerstvení a řekli jsme, že ve 12 hodin začne soutěž, takže prezentace už může začít. Kde to bude to sepisovat? To je tamhle, Lea. Jo, takže tady umladě paní, se můžete nahlásit, až chceš, kolik to tady máme. A potom to rozjedeme. Jinak uděláme ještě při soutěží nástup, aby jsme si upřesnili pravidla, to tady nebudeme řešit, pravidla před soutěží. Jinak, teď vám ještě zahraje dechová hudba, která nás doprovodila sem, pochodem. Díval jsem se na vás, jak umíte dobře pochodovat, jak se to říká, jsem s váma, ale to nevadí, ale šlo to. Bylo to lepší, také když není nic. Já myslím, že prozatím všechno. Požární jednotky na můj pozor. Pozor, pozor, rozchod. Tlačte se na sebe, přímo hleď, pohov. Než začne soutěž, předám slovo tady panu starostovi SDH a panu starostovi obce. Tak já vás tady vítám. Chci vám popřát, ať se vám soutěž líbí a ať se vám tady líbí, no. Takže Jiří to řekl skoro všechno. Takže já vás tady taky vítám za obec Slatina. Vítám vás, jsou tady malí děti, větší děti, chlapi. Doufejme, že všechno proběhne tak, jak má, jako aspoň v loni. Vyhrát může jenom jeden, ostatní samozřejmě mu to nebudou závidět. A ještě bych, je to teda memoriál plus okrsková soutěž, tak žádám paní Fialovou, aby přišla k nám. Takže to by asi ode mě bylo všechno, já předávám slovo panu Kloudovi, který to tady bude všechno řídit. Jako řidič. Tak já jenom něco k soutěži. Pojedeme na dva stavy, jak jste to zjistili. Mužská zkrácená na 2B bude tady, u tohoto stolku. A manšafty, jak půjdou za sebou, je to napsané na tabuli. Může se stát, že Jiří, máte motorovou stříkačku, jak to může, tak pro děti. Kdyby se vám to náhodou přižilo, tak buď to počkáme a kdyby to bylo moc, tak to přehodíme. Takže buďte ve střehu, aby jsme zase tady nečekali půl hodiny nebo hodinu, aby se přihazovali stříkačky. Takže tady jdou muži. Muži se dali sem proto, že tady jde teda elektrický napětí. Doufám, že muži budou trošku solidní a bezpečnostní, aby nestříkali teda na tu elektriku tam. Tak proto, až uděláte konečný útok, stříkejte pravo, ne vlevo. Ale až budete rozebírat vedení, tak se bude rozebírat silnici. Aby jsme neměli tady mokro, tak to budeme vylidat tam. Všechno. Jinak
Na základně je 10 let pravidel, už tedy bylo, jedeme na gumy nebo na ozuby, tak jak to znáte, jedeme na ozuby, ať se to naučíte, protože když se jede na gumy, tak to je skoro setnutý a vám se ruce už netřepou, abyste se natrénovali, takže jedeme na ozuby. To je teda mužská část. Dětská část, tam bude dělat hlavní rozhodčí tady paní Veselá, Danka. Jinak rozhodčí tady jsou delegováni z našeho okresku, ti, co mají zkoušky. Ti jsou rozděleni, už to ví, co budou dělat. Jinak, Danu, já si myslím, že je tohle pravidel hry Pramen. Vy to všichni znáte, když to nebudete vědět, tak se zeptejte, paní Veselá vám poradí u těch děcek. Jinak bych chtěl dodržovat teda tu lhutu, 5 minut příprava na základnu. U chlapů je to automaticky, u děcek to musíš vyhodnotit sama, jak kdo na to má. Ale děti, ať se učilo, je mi jasný, že taková malá přípravka, že tam bude potřebovat asi si toho víc nachystat nebo víc pomoct než ti velcí. Jinak já si myslím, že si máte k tomu někdo něco, se zeptejte, mě je to jako automatický, protože my, co to děláme, tak to víme. Ale může se stát, že vy se budete potřeba něco zeptat. Má někdo něco k té soutěži? Pane Kouda, děcka, ať to vylívají tady podél to... Děcka to budou zase vylívat sem, ne ke stanům, jo, prosím vás. Děcka na prostředek a chlapi na druhou stranu k cestě, protože to takhle ze spádování, jak to tam je. Trochu nám napršelo, dodržujte. Ať vám to neklouže, ať se někomu něco nestane, ať si někdo nezláme nohu nebo ruku, přitom nebudeme dělat žádné rekordy, soutěž je soutěž, to je pravda, ale radši opatrně. Víte, že okolo kádi za chvíli bude úplně marast, takže tam si budete koupat. Já si myslím, že to je všechno, jestli jsem něco zapomněl, tak mě doplňte. Jinak začneme teda. Za 10 minut budou startovat první družstva dle rozpisu na tabulích. Stačí vám to? Víte všechno? U těch děcek, všichni 13 kule, a když by někdo chystá základnu, prosím vás, tak už všichni přijde. A jeden vedoucí u těch malých děcek povolíme dva. Jo? Aby to trošku šlo. Jo? Stačí vám to? Požádný důstanu mi pověl, pozor, plnění disciplíny, rozchod. Okay.
Thank you.
Ha ha!
Thank you.
Tam jich tam vybravte se. Pozor! Požární družstva na můj povel. Pozor! Přímo hled toho. Než ukončíme tuto soutěž, zeptám se, měl někdo vážný úraz? Ne alkoholový. Nikdo. No to je... A? Záleží jaký. Jestli byl tvrdý nebo měkký. Takže to potom zkontrolujem. Turov,
Dobrá. Takže, pane starosto, žádný úraz na pojišťovnu nebudeme hlásit. Než přijdem k vyhodnocení, předám slovo tady panu starostovi obce, aby vás se s vámi jako rozloučil, než vám podá všem pravice. Děkuji za slovo. Věřím tomu, že se vám dnešní den líbil. Dopadlo to, jak to dopadlo. Ten Černín se tamhle na mě z Denda směje, ale příště jim to určitě zase někdo jiný odebere tu první cenu. Jinak vám děkuji za účast. Myslím, že počasí se nakonec vydařilo a předávám slovo panu Kloudovi. Já jsem říkal tady Jirkovi, že dal na modlení, že tady prší, ale on teda utíkal rychle a dal na modlení, takže přestalo pršet. Takže to dopadlo celkem dobře. Jo? Že jsme se nepotili, trošku jsme jenom byli mokřejší, ale bylo to dobrý. Takže jdeme na to. Vyhodnotíme mladší žáci. Na třetím místě se umístilo družstvo Splavče. Prosím družstvo, aby vystoupilo. Ať je vidíme. Tady před nás, aby jsme vás viděli, co jste za borce. Dobrý. Borci a borkyně. Dobrý. No měl jsi to rozdělit, ty dáš jednomu všechno a ti ostatní se dívají, proč jsi dal aspoň dvou? Nebo to je šéf, jo? To je šéf, aha. Takže, děcka, díky. A je vidět, že budete trénovat, takže vám to půjde. Dobře, můžete se zařadit. Na druhém místě se umístilo družstvo, že nevíte, který? Víte? No tak ať vystoupí, jestli to víte. Vedoucí to ví, tak je vyhání. Místní Slatina. Bylo to super. Děkujem, můžete se zase vrátit zpátky. Ale když se dívám na ty výsledky, doopravdy to bylo... To bylo teda doopravdy. No. Vyhráli to děti ze Šumny, ale představte si o jednu tisícinu sekundy, jo? Takže bylo pravdy, ale vyhrali, takže družstvo ze Šumny. Dneska jste dobří, můžete se zařadit zpátky. Na pátém místě družstvo Splavče. Říkali, jak jsou natrénovaní, tak jsem jim věřil, ale ono jim to nevyšlo. No nic, vystupte, no. Trénovali, až uvařili mašinu a stejnak nic. Chlodáci, děcka. No nic,
budou lepší, už tady za mnou to tam křičí všichni, budou lepší. A vy křičte, budeme lepší. Jo, jo. A budeme lepší. Dobrá. Budeme lepší. Na třetím místě je družstvo ze Šumné. Tak jo, kluci, byli jste na bědně, ale pokračovat ještě víš, můžete se vrátit. A na druhém místě se umístilo družstvo, kdo ještě nic nedostal. Vy to víte? A vy čekáte, aha. Takže na druhém místě družstvo z Jevišovic. Ještě tady se někdo hlásil, že nic nedostal? Já si myslím, že to teda Vranovská věc. Dneska máte dobrý trenér, jo? Já jsem jim to ještě neříkal, ale oni by si mysleli, jako, že jsou něco víc, ale jinak dobrý. Takže díky, budete se zahradit. A teďkom jeden bombónek tady máme. Jediné družstvo dorostu místního, a jsou první. Ale bohužel, ale oni neudělali ani jeden útok. Co s nima uděláme? No, za to, že jste se zúčastnili, pojďte si tady pro cenu útěchy. Nebojte se, příště to vyjde. Hlavně trénovat a půjde to. Dobrý děcka, díky. A přijde mi vyhlášení dospělých a to memoriál prvně. Takže memoriálu bylo 10 družstev. A na desátém místě se umístilo družstvo ze Střelic. Budou lepší. Tvrdějou mě to. Já jim taky věřím. Na devátém místě se umístilo družstvo Vranovská Ves. Taky říkali, že budou lepší. Díky. Na osmém místě družstvo Stupešice. Vidíte? Celkem dobrý úspěch, když jsou takový malý mezi chlapama. No ale příště už vás tady chci vidět jako za ty žáky. Ne, že budete chodit s klapama cvičit. Dobře, můžete se zařadit. Sedmé místo. Poskládané družstvo na rychlost Jevišovic.
Kde je máme? A taky se bojí ocení. A teďko, šesté místo. Kdo myslíte, že to je? No domácí borci ze Slatiny, ale taky se sem bojují, pošlou tady to. Kdyby to byl pohár, tak jsou tady nadspaní, ale když to jenom, když je to jenom diplom, tak pošlou to nejmenší. No, kdyby to byl pohár s kořelkou, tak už tady je máme naskládaný. Na pátém místě družstvo Zrosko-še. Bramborovou medaili dostanou kluci z Vevčic. Kluci, děkujem. No a jsme tam na takové zvané bedně. Mladé družstvo z Bojanovic jako třetí. Na druhém místě zase starší borci z Křepic. Perfektní kluci. Oni ti dali prvně díravej, víš, tak ti dátili, to není díravej. No, vidíš to. Je to ten větší, no? No, Jirka to bral od toho menšího, nebo od toho většího k tomu menšímu, no. A nic se nestalo. No. No, a teďkom tady hledám, kde máme ty, co to vyhráli. Vidíte je někde? Oni jsou schovaní za tím praporem. To jsou oni. Můžete vystoupit. Družstvo Štěrnina. Pozor, ať se vám něco nestane. A teď přijdeme k hodnocení, to bylo výsledky memoriály Pavla Fialy. A tady byla ještě okrsková soutěž, tak vyhodnotíme okrskovou soutěž. Tak ještě chviličku, jak už není tolik. Na sedmém místě družstvo ze Střelic. No, už jsme se osmým sousedním. Šestí Jevišovice. Pátí místní staří se zase studiou. No, ještě, že mají tady zámadě zástupce. Čtvrtá Rozkoš. Ale na stříkačce mají šrámek, tak já nevím, odkud to mají mašinu, jo?
šránku. A oni z opravdu z jedné strany mají šrámek a z druhé rozkoš. No, zrovna dneska tady měli šrámek. Třetí družstvo Zevčic. Ještě vydrž rok. A tak jsme vám fandili. Druhé, jak jsem říkal, mladé družstvo z Bojanovic. Na prvním místě zubí zase Černín a Sio. Takže děkujem. Počkej, jo, zase jste v kameře. Já si myslím, že jsme podělili každýho, ne jako každýho, ale každý družstvo. Něco dostalo, aspoň diplom, když ne nic. Teďko předám slovo tady starostovi SDH, ať se s vámi rozloučí, nebo co vám řekne, a já potom tomu zavěřím. Tak já bych vám chtěl poděkovat. Doufám, že se vám tady líbilo a třeba příští rok znova. Tak jo, děkuji vám. Ale já myslím, že řekne taky, neutíkejte, ještě máme párky tady. Povídal, já jsem to nakoupil a moc se toho neprodalo, ale říkali, že už rohlíky nemají. Ale chleba, že bude jo. Takže když nemusíte, tak jim neutíkejte, pomožte jim to zkonzumovat. Ale jinak, já myslím, že to máme všechno. Že to byla dobrá soutěž, pohodová, jak se říká, strejcovská, dětinská. A je to víc řekl, když má. Požární družstva na můj pohled, pozor! A směle v pohodě rozchod k domovům.